Ahoj, vítám vás na svém kanálu. V dnešním videu budu mluvit o chybách, které mohou vzniknout při práci s akvarelovými pastelkami. Toto video je určeno zejména pro začátečníky, ale věřím, že i ten, kdo chviličku maloval už akvarelovými pastelkami, může najít některou z chyb, kterou možná dělal nebo možná dělá a může se jí vyvarovat. Toto video vzniklo ve spolupráci s internetovým obchodem Hurá Papír a kamenným obchodem s výtvarnými potřebami Art Shop 7 Kráska z Kolína. Děkuji moc svým kolegyním i Jitce Dušákové a Šárce Vyšatové, že jsme dali hlavu dohromady a vzniklo 12 bodů, respektive 12 chyb při práci s akvarelovou pastelkou. Takže vrhneme se hned na to. První chybou je špatný papír. Pro práci s akvarelovou pastelkou vždy zvolte kvalitní akvarelový papír. Kvalitní akvarelový papír je určený pro práci s akvarelovou pastelkou, mívá vyšší gramáž, je prostě tlustší a víc vydrží. Největší rozdíl je právě v té výdrži, protože když se dostane na papír voda, tak papír, který není dostatečně tlustý, nemá dostatečnou gramáž, se prostě zkroutí. Tady mám obyčejný kousek kancelářského papíru. Nanesu tady stejnou hnědou. A teď tady nebudu šetřit vodou při rozmívání. A nevím, jestli už to vidíte, jak se mi ten papír začíná nádherně vlnit, mačkat a vypadá to hrozně. Zatímco tento akvarelový papír se mi ani nehnul a já můžu dál pracovat. Pokud bych měla jenom takový malý obrázek, malé čmárnutí, nemusím s akvarelovým papírem dělat nic. Pokud bych ovšem chtěla pracovat na veliké ploše, tak ani ten akvarelový papír nevydrží úplně všechno, pokud ho neupravíme. A ta úprava je velmi jednoduchá. Vemete si prkínko, nebo já tady mám kousíček překližky uříznuté. Položíte akvarelový papír a papírovou páskou, vaši páskou, nebo přímo páskou určenou na která se prodává v výtvarných potřebách, ten papír přilepíte k desce po všech stranách. Tady mám zrovna velkou destičku, ale mám ho přilepený po všech stranách. To znamená, když já nakreslím nějaký opravdu veliký obrázek, který bude mít hodně vrstev, budu hodně rozmívat vodou, bude to schnout, rozmívat, tak díky tomu, že jsem ten papír napla, tak to úplně krásně bude držet i při tom schnutí. Případně pokud bych si ulehčila práci, respektive to schnutí horkovzdušnou pistolí, vždy foukejte pomalu a z dálky, neprte to přímo do papíru, tak při tom schnutí, jak se ten papír znovu napíná po tom, co povolil vodou, tak se mu téměř nic nestane. Další věc, pokud si úplně někdo, kdo akvarelovou pastelku nezná, přinese takovou pastelku domů a začne malovat a neuvědomí si, že to není vlastně úplně obyčejná pastelka, nerozmije to vodou, tak se bude divit, že mu ta pastelka nefunguje. Takže opravdu pro všechny začátečníky, pokud máte akvarelovou pastelku, ta pastelka, aby fungovala, musí být rozmytá vodou. To je taková úplně nejvíc začátečnická chyba. Další chybou je, že pokud mám tady zrovna mokrý kousek, tak začátečník hned do toho mokrého kousku začne malovat, protože tam chce víc vrstev, chce to barevnější, ale tím, že tu podkladovou vrstvu nenechal uschnout, tak se mu
ty barvy nespojí, zničí si ten papír, nadělá si do něj díry a rozhodně to neudělá ty vrstvy, které chce, ale je z toho prostě jenom patlanice, nic jiného. To znamená, než začnete vrstvit, vždy ta předchozí vrstva musí být úplně suchá. Nezasahovat do toho, pokud chci další a další vrstvu, tak prostě nezasahovat do toho mokrého. Akorát byste si z toho nadělali binec. A hlavně vždycky se to nějakým způsobem rozmije a ten pigment nezůstane tam, kde jste ho chtěli. To znamená, samozřejmě, když chci víc růžové a dám to do té růžové, tak mi to tam zůstane. Ale pokud bych to chtěla spojit, udělat nějaký přechod a čmárala do toho mokrého se pastelkou, tak si akorát poničím papír, nadělám si do něj díry a bude to na prd. Další věc, v akvarelových pastelkách světlá barva nikdy nepřekryje tmavou. Pokud tady mám výraznou modrou a vedle tady dám taková nějaká meruňková, tak vždy ta tmavá barva přepere světlou barvou. Proto, když chcete malovat, tak vždy začínejte od nejsvětlejších barev a postupně přidávejte. Protože tmavé barvy vždycky přeperou ty světlé barvy a nepřekryje se to. Vlastně jediné médium asi v akvarelové malbě, které je velmi jako matné a silné, jsou kvašové barvy, nebo myslím tempery. Ty překryjou jedna barva druhou, ale akvarelová pastelka fix nebo akvarelová barva, vždycky tmavá barva přepere tu světlou. Takže postupovat pomalu, začít od nejsvětlejšího a potom přidávat. Další věc je, že začátečník si myslí, že si musí koupit hnedka set 100 barviček, aby mohl vytvořit nějaký krásný, úžasný obraz akvarelovou pastelkou. A zapomíná na to, že v akvarelové pastelky lze mezi sebou míchat. Nejčastěji na papíru, kdy položíte jednu barvu vedle druhé a potom je rozmijete, až se hezky spojí. Případně můžete to vzít metodou nabrat barvu na štětec, jednu, druhou a pak ji nanést na papír. To znamená, nezapomeňte, že akvarelové pastelky lze mezi sebou krásně míchat a tvořit přechody barev. Jednou z důležitých věcí je vybrat si správný ingoust. Mluvím o tom zejména proto, že na mém YouTube kanále vidíte, že tvořím spoustu přáníček, razítkuju, vymalovávám. A pokud chci použít akvarelovou pastelku, případně jiné médium reagující s vodou, musím mít ingoust, který se mi nehne, když do něj zasáhnu vodou. A tady mám takové nejčastější u nás dostupné Archival Ink od Rangera. Versafine Onyx Black, to jsou Japonci, Tsuchineko. Když narazítkujete obrázek tímto ingoustem, necháte zaschnout ten obrys, můžete v klidu vymalovávat akvarelovou pastelkou a nic se vám nerozpatná. Existují taky takzvané hybridní ingousty, například tady mám tenhle Nuo Hybrid, ale já s nimi nemám moc zkušeností, ten teda drží, ten se nehne. Hybridní jsou, že můžete vymalovávat jak akvarelovým médiem, tak fixem na bázi alkoholu, jako jsou například kopiky. Ale já rozhodně doporučuji jeden z kvalitních voděodolných ingoustů. Je jich celá řada. Já tady mám jen dva, protože víc jich nepotřebuju. Pokud nerazítkujete, ale pokud malujete a chcete mít výrazný obrys a nechcete, aby se vám to rozpatlalo, tak si musíte vybrat správný fix nebo marker.
který nereaguje s vodou, to znamená vodě odolný. Opět stejně jako je spousta razítkovacích polštářků, tak je ještě více různých fixů. Já tady mám fix od Copicu, od Winsor & Newton, mám tady Sharpie, jeden z nejznámějších u nás je Pigma Micron, případně tady mám Marvy Ušida. Dělá se jí hodně, dělají se v různých tloušťkách a je jenom na vás, co z nich, které použijete. Jenom stejně jako u razítkovacích polštářků, tak i tady doporučuji nechat zaschnout ten fix. To znamená, když já tady nakreslím to své šišaté srdíčko, tak hned ho nebudu vymalovávat, protože i ten fix, byť je voděodolný, tak potřebuje malinkou chvilinku, aby zaschnul. Zejména pokud se jedná o ty tlustší. Ty tenký fixy 0,1, 0,2, 0,3, ty schnou docela rychle. Tady jsem kreslila zrovna tou 0,2 a srdíčko se ani nehlo. Ale pokud bych měla třeba 0,8, tak už je to tlustá čára a ten fix se potom může hnout. Takže používejte správné fixy. Když jsem se radila s kolegyněmi, tak mi také často říkali o tom, jak jsou lidé netrpěliví. Já jsem to nejdřív trošičku nechápala, protože přece jenom tvořím už léta, ale zejména pro všechny začátečníky bych chtěla říct, že malování akvarelovými pastelkami není úplně super rychlý. Musíte čekat, než jednotlivé vrstvy zaschnou. Musíte postupovat pomalu od nejsvětlejších po tmavé barvy. To znamená, nečekejte, že ten obrázek bude super rychle nakreslený. To práce s alkoholovými fixy je o dost rychlejší. Ale není to super pomalý, ale není to super rychlý. To znamená, chce to stejně jako u jiných činností trpělivost a postupovat tak, jak se má, než nasekat zbytečné chyby a uspěchat obrázek malovaný akvarelovou pastelkou. Další věc je, opět se to týká zničení papíru. Když si nakreslíte předlohu, potom ji vymalujete a řeknete si jo, takhle jsem to chtěl, takhle už to mám hotový. No a teď samozřejmě tu předlohu chcete vygumovat. Takže vezmete gumu, už to mám dobrý, a dogumovat. Jenže jsem to nenechala zaschnout a to je jedna z klasických chyb, nenechat pořádně papír uschnout. Tím pádem si naděláte z papíru akorát děravej bordel. Vždy musí být papír s tím vaším obrázkem úplně suchý, než se tam vrhnete na ní a budete gumovat tu předlohu. Takže nechat uschnout. Jednou z častých začátečnických chyb je, že nepřemýšlejí o akvarelové pastelce jako o médium, který pokryje tu plochu, ale je kouzelné v tom, že ji pokryje postupně. To znamená, začátečníci nanesou ten pigment hned po celé ploše a chystají se to rozmývat a potom se diví, že nemají ten hezký přechod, jako viděli tam u toho na internetu a že to nevypadá tak, jak to má vypadat. Protože prostě na tom obrázku nenechali prostor, kam by se ta pastelka mohla pohybovat. Vždycky nechte prostor, abyste mohli vytvořit stínování. To je jedno, jestli tady zrovna ten můj čtverec vymalovávám, nebo budete dělat kruh, srdíčko, obrázek, ale vždycky nechte prostor, může být třeba prostor jenom uprostřed a můžou se spojit ty barvy, ale nechte tam prostor, aby se ta pastelka, ten pigment měl kam pohybovat a vy pak dosáhnete krásného výsledku. A opět postupujte pomalu, to znamená naneste jen trochu pigmentu, rozmýjte, nechte uschnout a hrajte si s těmi barvami.
No a poslední věc je, vlastně je to podobný problém jako s tím prostorem, je nanášení hned tlustých linií. Když tady nanesu hnedka strašně moc pigmentu a budu to rozmívat, tak budu mít strašně tmavý ten přechod a řeknu si, ježišmarja, já jsem to chtěla světlý a teď jsem si to tam hrozně namatlala. Zatímco tady jsem nanesla jen trošičku pigmentu a postupovala se. Nedělejte tlusté čáry, nerejte do toho papíru tou pastelkou. Vždy udělejte jenom lehonkou čáru, lehce naneste pigment, rozetřete ho a až potom pokračujte, až po uschnutí pokračujte a přidávejte pigment. Ono, jo, když budu chtít hrozně výrazný obrázek, tak tam můžu dát hned víc té pastelky, toho pigmentu. Ale zase není to tak hezké, lepší je budovat ty vrstvy na sebe, což souvisí s tou trpělivostí, o které jsem mluvila, než to tam hnedka namatlat a mít ten obrázek. Prostě ten pigment, on jde. Když to je mokrý, tak já to můžu odebrat, ten pigment. Ale už je ten papír prostě nabarvený a nedocílím takového hezkého přechodu. To znamená, pigment můžete ubrat, když jste tam nadělali nějakou tlustou čáru. Ale pokud i tlačíte tou akvarelovou pastelkou do toho papíru, tak můžete ho i poškodit. Říkám, on nevydrží úplně všechno. A je lepší jemně a postupně, než hrozně tvrdě a najednou. Takže to je všech 12 chyb. Já je ještě rozepíšu na blogu, abyste si, případně kdybyste si to chtěli vytisknout, ty chyby, nebo si znovu přečíst a nekoukat u toho na video, tak já ještě se píšu na blogu. Díky moc kolegyním za brainstorming a nezapomeňte sledovat můj kanál. Mám připravené další testy akvarelových pastelek z papírnictví, které mě velmi překvapily, byť jsou krásně cenově dostupné. A díky moc za pozornost. Nezapomeňte odebírat můj kanál a mějte se krásně.